Dámy a pánové, rád bych využil příležitosti a pronesl slavnostní proslov. Vzhledem k tomu, že jsme v moderních časech, tak mě s proslovem maličko pomáhala umělá inteligence, tak promiňte občas špatný skloňování a příliš velký patos. Nicméně na základě zadání připravila to své nejlepší. A dnes se tu sešlo mnoho důležitých lidí, abychom oslavili tuhle velmi významnou příležitost 75. narozeniny našich skvělých rodičů, kamarádů, bratrů, rodiny, švagrů, všeho, to napsaní nemám. Je to vzácný okamžik, který nám dává příležitost zastavit se na chvíli a ohlédnout se za jejich pozoruhodnou cestou životem. Jejich osud začal v našem milovaném městě Bratislavě, kde spatřili světlo světa. Od samého počátku bylo jasné, že mají před sebou něco velkého. Vzali život za pačesy a společně vytvořili pevné základy pro naši rodinu. A jak se říká, že všechny cesty vedou do Říma. V jejich případě to bylo ještě zajímavější. Vedl je až do Hradce Králové. Viděli jsme, jak díky nim vyrůstají dvě nádherné bytosti Petra. Bylo toho hodně, co jsme se od nich naučili. Ať už to bylo umění skrýt bonbony tak, že jsme je nikdy nenašli, nebo schopnost vytvořit opravdu slavnostní atmosféru při rodinných oslavách. Jsme rádi, že jsme se správně potatili. A už jsem taky starší, špatně vidím. A to vše díky nim. Ale jejich dobrodružství nekončila výchovou nás, jejich dětí. V roce 1993 se odvážili na velký skok. Přestěhovali se do Hradce Králové. Bylo to nejen geografické přemístění, ale také nová kapitola jejich života. A řeknu vám, že se z toho stala skvělá volba. Oba se zapojili do univerzitního prostředí, kde jejich intelekt a oddanost byli neuvěřitelně oceněni. Byli tak úspěšní, že byli oba zvoleni rektorem, potažmo rektorkou. A tím se doslova stali párem z nejvyšší mocí. Ale víte, co je nejlepší na našich rodičích? Jejich odhodlání a láska k rodině. Jsou to kořeny, které nás drží pevně spojené. Takže tímto bych rád připěl na zdraví a druhou nejméně polovinu života tady našich rodičů, přátel, rodiny. Díky. Tak. Všechno dobré. Potlesk nějaký. Nebude potlesk. Zdravíčko. Na zdravíčko. Na zdravě. Na zdravě. Na zdravě moja. Na zdravě Katka. Na zdravě. Na zdravě všetkým. Mnoga leta živio, mnoga leta živio. Tak. Ďakujeme veľmi.
to další stůl. Kde je to? Výjimečně. Na mě. No. Len však si na to sadni, Palko, budeš sajčovať. Jaká je vážna. Jaké? No tak ty si medzi kvapkami, ale my čo sme tučnejší, to nás sa sype. No. Zmokneš a potom zmakneš. No pekne, Alexko, pekne. Co nejméně výrobka. Já neslyšel. Pivo, červené sladké víno, bílé sladké víno, panáka. Panáka věcná. Ne, bílé sladké, ale ne. Druhý. A oco je tretí, fíha. Jaké máš? Závěrečná bodka. Takže? Děsinka. Já bych se mu to
Joko.